Әдәті үлірді бұ чех колледжлері, информацион технологиялар, тасламы ва инженерлік әлі дерслерден сапақ верерлер. Йонышу үнкі тема болса Кремлін пропагандасының хоплі тараплары варады. Колем нас зучи информачні валка. Муалим Станислав Мелихар өз оқучыларына топлан мақалаларыны пайлаяр. Ну так ми тай маме 10 лжи о Украине. A jako to jsou takový, přečtu třeba lež číslo 8, nová ukrajinská vláda je vedená radikálními nacionalisty a fašisty. To, když si takhle člověk přečte článek, tak to může být pravda a i nemusí, protože ten člověk, co to píše, tam může napsat jakože úplně, co chce. Мелихар өз дерслерінде чех жемгечілік құрамасы тарапынан интернет үстілен берілген материалдары өвредер. Ол бұ видеоларың халқың Чех Республикасының Гүнбатыр позицияларына болан қолдауыны адалтмағы чалшыянлығын айдар. Působil i jako dopisovatel hospodářských novin v Moskvě. Bu video hem dildöyüşüklü, yalan yaşırı kabarları ündev veren Çek dilindeki web-saitlere duyduruş veriyer. O yerlerde Ukrayna hakkında hatta Çek Respublikası hakkındaki vakalar hem var. Ostře sledovaný průjezd spojeneckého vojenského konvoje na jaře roku 2015 vyvolal výraznou reakci proruských zpravodajských serverů. Na těch proruských serverech se psalo o vlasti zradě a okupační armády, že projíždí. Okulun dışında hem okuyucular toporları bölünüp makaleleri telceriyerler. Bu yerde Çek haber çeşmeleri ve nevelli milletçi Kremlin taraftarı web sitelerin haberleri birbirine kavat gelmeyer. Böyle yağda adamların ikircenlenmeğine sebep oluyor. To jako nemůžete vůbec takhle brát, jako důležitý je spíš, kdo o tom píše, jaký má postoj vůči tomu, co píše, a taky záleží na zdroji. Мелихар көп оқушыларың рус пропагандасының тиязир астында ғаландығыны ойлайар. Ол рус медиасының шүбхі ой ғаржашықлық дөретмек білен адамларың хабарларын қайсысына ұнанзақтығыны білмән икір жыңленмегіне себеп болянлығын айдар. Такы дезинформация тек саможене внимам в подстате. Z toho východu, z toho ruského prostoru je obrovský. I tím, ne, že by formovala jejich názory, ale že tlumí jejich názory. Je pravda, že potom, když dojde na to, že třeba mají nějaká práva typu volební právo podobně, tak že jsou docela lehce ovladatelní. Bu ders okuyuculara dünyanı felcirme uğrunda yol vurku diyer. Biri Amerika'nın propagandası diyer, yine biri Germanya'da cenzuranın bağırdığını öngötürüyer, yine de biri onların fikri karşılaştırıyandığını belliyer. Upřímně nemám pocit, že bych se v tom vyznala, protože těch informací je příliš mnoho a mnoho směrů. A rozeznat, která je ta správná, se nemám pocit, že Кәвірлер бұ дерсі алмақтан yüz өвіріп, бұ яғдая қарышылық білдірділер. Йөне бейліклер болса, хабар чешмелері ой оларың арқасында кімлерің бардығы хақында қаз көп ойланып башланы меңдер. Айратинам бұ метелі Кремлін қатнашығы барыды.